Že tam někdo tu jak štíre. No, už Žíra. Žíra je tam. Nejstarší. Tak kde je Dominik, vidíš? Ale se postaví, tady se tam má to. Tak to jo. A Dominik jde vzal. Tady jde přímo naproti námě. Já se cvaknu. Ne, nikdo se necvaká, veď, protože se šiká. Ale dobrý, tak máme 2 plavce, taky 3 plavce máme už. aspoň jeden z nich, ale. Tamhle ten. Hele, celou se pěkně zvedá špička. Tak vítězí 19. s přehledem Procházka ze Sedlčan. Na druhém místě Kusovská. Koukám, že Dominik jde. Adela Kusovská z Modřan na druhém místě. Třetí dokážu odhadnout. A to je hezký. Tak záchrana, makat. 3, 4, 5. Tak to jde, 36, 5 to jde. Verče to taky dělá. No jenom 5 se jich cvaklo, to jde. Nabíráš. Když to nabíráš. Nabírá vodu. A jdeme pryč. Do Kubo, pojď, jestli to bude.